Dobrý den. V dnešním videu se podíváme na to, jak se řeší soustavy rovnic, které jsou kvadratické. To znamená, je to téma, které jsme už vlastně trochu dělali. My jsme řešili soustavy rovnic, ukázali jsme si takové ty základní dvě metody, jak se řeší pomocí substituce, nebo respektive metodou dosazovací a metodou sčítací. Já bych metody trochu připomněl, protože budeme potřebovat teďka si osvěžit. Dejme tomu, že máme nějakou rovnici, x plus y je 5, x minus y je 2. Takže metoda dosazovací spočívala v tom, že se z jedné té rovnice vyjádří jedna neznámá a dosadí se do té druhé. Takže například z první vyjádříme y, to znamená, tam bude 5 minus x a to dosadíme za y do té druhé rovnice. Takže tam bude tím pádem x minus y, ale y je 5 minus x rovná se 2. Tím vlastně redukujeme tu neznámou na jednu z těch dvou původních a už to řešíme jako běžnou rovnici. Tady budeme mít x plus x rovná se 2 plus 5, takže 2x je 7, tudíž x je 7 polovin. Takže máme jednu neznámou a tu dosadíme do jedné z těch rovnic a dopočítáme y. Takže můžeme použít možná tady to vyjádřené y klidně, takže dosadíme x, tudíž y bude 5 v polovinách, to je 10 polovin, minus 7 polovin, takže jsou to 3 poloviny. Tak, to je krátce metoda dosazovací. A metoda sčítací, ta funguje tím způsobem, že my ty rovnice sečteme. Tohle zadání jsem už nastavil tak, že je to velmi jednoduché. Někdy je potřeba ty rovnice ještě upravit, vynásobit nějakým vhodným číslem, aby po sečtení zmizela nějaká neznámá. Když to sečteme tady, tak máme x a x je 2x, y minus y je 0, to jsme chtěli, a vpravo je 7. Takže vidíme hned, že x je 7 polovin. A zase dosadíme do jedné z těch rovnic zadání a dopočítáme y. Já už to dělat nebudu, vidíte to 3 poloviny. Tady vidíme, že ta metoda sčítací byla evidentně jako rychlejší, mnohem efektivnější, takže zase, jakou metodu si zvolíte, tak záleží na situaci, na zadání. Tak, to bylo opakování, jak se řeší soustavy rovnic. A teďka, jak se to změní, když ty rovnice soustavy budou kvadratické. Z hlediska postupu řešení se to nezmění nijak. Úplně stejně budeme používat tady ty obě metody, dosazovací, sčítací, možná častěji tu sčítací, protože u těch kvadrátů to sčítání prostě funguje omezeně. Záleží zase na zadání. Takže já nebudu říkat žádnou teorii, žádná tam vlastně není. Ukážeme si prostě tu konkrétní aplikaci na příkladech. Takže příklad číslo 1. Je to situace, kdy máme v té soustavě dvě rovnice. Jedna je kvadratická a druhá je lineární. To je docela běžný případ. Tak v takovém případě, pokud tohle máme jako zadání, tak je to jednoduché. Z té lineární rovnice se vyjádří neznámá. Vždycky jste lineární, protože vyjadřovat neznámou v rovnici, kde se nachází v druhé mostnině, samozřejmě lze, ale je to poměrně komplikované zbytečně. Takže vyjádříme si z té lineární rovnice neznámou, je jedno kterou, tady se nám hodí to y jednoduše, protože y se převede doprava jenom, takže tam dostaneme něco jako 3x minus 5. No a to y dosadíme do té první rovnice, do té kvadratické. Dosadíme. Takže můžeme tady napsat rovnou x na druhou plus. A teďka y na druhou, to znamená v závorce 3x minus 5, to celé na druhou je 25. No a to už zase máme rovnici jedné neznámé, kterou prostě vyřešíme. Je kvadratická, tak to už prostě se dá nic dělat, ale s tím si poradíme. Ještě je potřeba tu závorku umocnit, takže tam podle vzorečku, takže tam dostaneme 9x na druhou minus 2x3x5 je 30, x plus 25 rovná se 25. No, tak to je hezké. 25 můžu rovnou takhle odečíst vlastně. Tím pádem vlevo mi zbyde 10x na druhou minus 30x je 0. Takže je to kvadratická rovnice, ale chybí absolutní člen, takže já nemusím používat nějaký složitý nástroj typu diskriminant. Stačí tady něco vytknout šikovně. Vytkneme si tady 10x. Tím pádem tady bude součinu 10x krát x minus 3 rovná se 0.
a tím pádem je to ten součinový tvar a řešení vidíme hned. x1 je 0, x2 je 3. Tak a teďka přichází jako trošku novinka, že jo? My jsme dopočítali jednu neznámou a tu jsme v těch metodách vždycky dosadili do toho zadání do jedné z rovnic. A protože máme ale ty výsledky 2, tak musíme to dosadit dvakrát, jo? Každé samostatně. Teďka si můžeme vybrat, kam to dosadíme, ale samozřejmě nejsme blázni, že jo? Abychom to dosazovali do té kvadratické rovnice, ulehčíme si život a dosadíme to do té lineární. Bude to výrazně jednodušší. Takže pokud x je 0, tak 3x0 je 0, tím pádem y bude minus 5. Takže já to napíšu tak rovnou k tomu, y je minus 5. A pokud bude x3, tak 3x3 je 9, 9 minus 5 je 4, takže y je 4. Takže máme tady dva výsledky. Sice vidíme 4 vlastně hodnoty, ale jsou to dva výsledky, protože připomínám, že je to soustava rovnic a výsledkem je nějaká dvojice čísel, uspořádaná dvojice čísel ve tvaru x, y. Takže v našem případě vlastně, teď to trochu posunu, v našem případě jeden výsledek vypadá takto, x, y se rovná, je to dvojice 0 minus 5, druhá dvojice by měla podobu 3, 4. Já jsem dokonce, teďka jak to zapsat, jo? Tak tohle je jako jedna z možností, někde jsem viděl teda, že tam ještě psali vlastně do toho jako x1, y1, x2, y2, taky to lze taky asi nějak rozlišit od sebe. A nebo teda já bych to použil normálně klasicky, prostě formou množiny všech kořenů. Takže můžeme použít tady, je to taky varianta, jo, množina k všech kořenů, a teďka ale pozor, jo, je to množina všech dvojic, jo, ne jednotlivých čísel, ale dvojic, to znamená, že píšeme to do té závorky jako teď, jo, takže jedna dvojice je 0 a minus 5 a druhá závorka, nebo druhá ta dvojice je 3, 4. Jo, tak to je taky možnost, jak to zapsat. A celkem je mi jedno, co si vyberete vy, můžete to mít i takhle primitivně tady rozepsáno. Takže to je základní způsob, který používáme v případě, když máme rovnici lineární a jednu kvadratickou. Jo? Vyjádříme si neznámou z lineární, dosadíme do kvadratické, spočítáme, dosadíme znova a tak dále. Takže jednoduché celkem, nic složitého. Pojďme na příklad 2. Příklad 2 trošku bude atypický, protože to je slovní úloha. Takže slovní úloha zní takto. Najděte dvě čísla tak, aby se jejich součin rovnal 1 a součet 10. Tak můžeme si ta čísla označit, třeba x, y. Takže součin má být 1, takže můžeme psát x krát y je 1 a součet má být 10. X plus y je 10. Tak to je poměrně jednoduchá taková soustava, docela stručná. Ani nevypadá kvadraticky možná, že byste řekli. Tak není tam žádná druhá mocnina, to je pravda. Ale druhá mocnina x na druhou je vlastně x krát x, že? Neznámá krát neznámá, ta stejná. A ten součin x, y, který máme tady my, tak to vlastně je taky součin, že? Akorát každá jako je jiná. Takže já to nemůžu přepsat pomocí té mocniny, je to prostě součin x, y, ale je to součin dvou neznámých, tudíž to pro nás má vlastně význam jakoby kvadratický. Takže proto to ta rovnice kvadratická vlastně je, i když to tak úplně nevypadá na první pohled. Tak co uděláme? No, takže držíme si metody z toho předchozího příkladu. Z té lineární rovnice vyjádříme neznámou, takže já si vyjádřím y z té druhé, tudíž y bude 10 minus x a dosadíme to za y do té první. Takže x krát y, tudíž x krát 10 minus x rovná se 1. No, tak to nevypadá moc složitě. Teď to umocním, vynásobíme a převedeme na jednu stranu, takže dostaneme minus x na druhou, plus 10x minus 1 je 0. A já si přiznám, že teda nemám rád tady to s tím minuskem na začátku, takže já to ještě takhle upravím. I když to je formalita, nemusíme samozřejmě, jo, klidně by to fungovalo bez toho, ale já to mám rád takhle. Tak, teď by se ještě mohlo nabízet, takže máme klasickou už kvadratickou rovnici, jednoduchou. Tak nějaké větové vztahy, no, to bude složité, že jo, protože součin čísel má být 1 a součet minus 10, no, tak to bude nějaká hruza. Takže to asi z hlavy nedáme, takže pojďme prostě na ten diskriminant.
Takže x1, 2 se rovná minus b, znamená 10, plus minus odmocnina z b na druhou, to je 100, a minus 4ac, a je 1, c je taky 1, takže minus 4. Tak, lomeno 2a znamená u nás 2. Takže máme tady 10 plus minus odmocnina z 96 lomeno 2. Tak a 96 to odmocnit nelze, ale bude to odmocnit částečně. Takže zkusíme to třeba vydělit 4. To by mělo jít, jo. 25 je, kdyby to byla 100 a o 4 méně, takže 24. 24. Pardon, já se to tady napíšu bokem. 96 se rovná 4 x 24. No a teď vlastně ale, že 24 jde ještě dá rozdělit, že na 4 x 6. Takže já to můžu upravit takto vlastně. 4 x 4 je 16 x 6, jo, takže to se nevidí na první pohled. Takže 96 rozložíme na součin 16 x 6. 16 odmocníme, to je 4 a zbyde tam ta odmocnina z 6. Takže to je pěkné a můžeme ještě krátit dvojkou. Takže výsledek bude tady 5 plus minus 2 odmocniny z 6. Tak to je výsledek x, máme teda dva výsledky a dosadíme teďka za x do zadání. Tak říkal jsem, že doporučuji asi do té lineární, tak bych si toho držel. X plus y je 10. To znamená, když to dosadíme sem, tak tady máme 5 plus minus 2 odmocnina z 6 plus y je 10. Takže y bude 10 minus 5. Tak, teďka přemýšlím, že já to vlastně odčítám, dávám to na druhou stranu. Teďka ta znamenka plus minus jako to je docela důležité vlastně. Y zůstává vlevo a tohle převádím doprava, takže udělám minus 5 a udělám vlastně v případě, když mám teďka tady to plus, tak já dělám minus. A pokud mám tady minus, tak dělám plus, jestli mi rozumíte. Takže já tady musím vlastně to pořadí těch znamenek otočit. Minus plus, to není žádná formalita, to je poměrně důležité. Jo, protože já vlastně píšu teďka dva výsledky v jednom. Jo, to je vlastně jeden zápis, ale mám tam dva výsledky. A protože to je ještě ta dvojice čísel, tak k prvnímu výsledku patří první, jako k prvnímu x patří první y a k druhému x patří druhé y. A není jedno, co k čemu patří, jo, je potřeba to rozlišovat. Takže to pořadí musím teďka změnit. Odmocnit na 6. A můžeme odečíst 10 a 5, že jo? 10 minus 5 je 5. Takže výsledek tady bude 5 minus plus 2 odmocnit na 6. Jo? To znamená, že u toho čísla x prvního, když tady mám 5 plus 2 odmocnit na 6, tak tomu odpovídá v té dvojici xy 5 minus 2 odmocnit na 6. Říkám to takhle ústně, nevím, jestli to není pro vás zmatené. Možná to bude lepší, když to ještě napíšu takhle oficiálně. Takže první řešení x1, y1 vypadá takto. 5 plus 2 odmocnit na 6 a 5 minus 2 odmocnit na 6. A druhé řešení té soustavy x2, y2 5 minus 2 odmocnit na 6 a 5 plus 2 odmocnit na 6. Takže tady tohle jsou tady dva výsledky tady té soustavy. Tak a teďka teda, já se přiznám, že když se řekne zadání, hledám dvě čísla, jejich součet je 10, součin je 1, tak by člověk možná bez nějakého přemýšlení čekal třeba nějaká pěkná čísla přirozená. Vidíme, že nám vyšly odmocniny, takže možná by jsem si udělal i zkoušku pro jistotu, jo, jestli tam nemám nějakou chybu. Takže tady máme zkoušku červeně, takhle, zkouška, takže součin má být 1. A já jsem šetřil čas, udělám zkoušku jenom pro tu první dvojici, pokud to bude sedět, věřím, že to bude i pro tu druhou. No vlastně, jo, a teďka vlastně mi dochází, ty dvě řešení se vlastně od sebe liší jenom vlastně v tom pořadí. A teďka, jak zněla ta úloha? Najděte dvě čísla, pro která platí. A teď vlastně v tom zadání je jedno, které číslo je první a které je druhé. Tam to nehraje žádnou roli. Takže vlastně, no vidíte, takže to mi nenapadlo, až teď to vlastně vnímám, že sice mám tady vlastně dvě různá řešení, ale ona jsou různá jenom v případě, kdy záleží na pořadí, když ta dvojice je uspořádaná.
Což standardně jako samozřejmě na tom záleží. X a y jako není to též, jo? To jsou dvě různá čísla. Ale pokud zadání je najděte dvě čísla, která něco splňují, tak tam na pořadí vůbec nezáleží. Jo? Jako součet, najděte dvě čísla, jejich součet je 5, jo? 2 a 3, nebo 3 a 2, ty naprosto to též. Takže vlastně mám tu dvě řešení, ale vlastně ve finále vlastně je řešení jenom jedno z nich. Samozřejmě je prostě jedno které, že jo. Takže uděláme zkoušku tady pro to jedno, takže součin 5 plus 2 odmostí nad 6 krát 5 minus 2 odmostí nad 6, tak to je vlastně vzoreček, ne? A plus b krát a minus b, takže to a na druhou minus b na druhou. Takže a na druhou je 25, minus b na druhou, a b na druhou teda je 2 na druhou je 4 a odmostí nad 6 na druhou je 6. Takže to je 25 minus 24, což je 1. Aha, to jsme chtěli, to tak má být, jo? Součet má být 1. A součet těch čísel má být 10. Tak uvidíme, co to udělá, když to sečteme. 5 a 5 je 10, to je v pořádku. A plus 2 odmostí nad 6 minus 2 odmostí nad 6 je 0, takže skutečně to je 10. No, tak vidíte, takže řešení vypadá možná složitě s odmostninami, ale vlastně skutečně je to řešení a je to správně. Bezva. Tak pojďme na další příklad, který si ukážeme. Takže další příklad bude nějaký maličko složitější zase, ať si vyzkoušíme i jiné varianty. Takže třetí příklad. První rovnice bude x na druhou plus y na druhou je 25. A druhá rovnice bude složitější kapku. X plus 9 to celé na druhou plus y minus 9 to celé na druhou rovná se 169. Tak, ten příklad se liší od těch předchozích v tom, že tady jsou kvadratické obě ty rovnice. Tak, jak s tím naložíme? Naložíme s tím tak, že nejprve upravíme tu druhou, abychom z ní dostali nějakou jednodušší verzi. Tohle to je takové jako krkolomné, jo? Je tam vlastně druhá mostina té závorky, tak my to prostě umocníme, jo? To znamená, já to teďka udělám takto, jo? Udělám tady šipku a jdeme upravovat jenom tu druhou rovnici. Takže půjde z odečku, nebo to co, ono to bude dlouhý, dělám to takhle, jo? Takhle. Takže tady bude x na druhou plus 18x plus 81 plus y na druhou minus 18y plus 81 je 169. Tak a co uděláme teď? X na druhou plus y na druhou, jo, dáme k sobě ty kvadratické členy, když to je taková formalita, ale je to zvykem. 18x tady zůstává, minus 18y taky, minus 18y a teďka 81 je 162, minus 169 je minus 7, rovná se 0. Nebo mohla by sedmička vpravo, no, to je jedno. Takže druhou rovnici jsem, no teďka možná mi nevěříte, jsem zjednodušil, nebo upravil do takovéhle podoby. A co teď, jo? Kdyby jsem chtěl vyjádřit neznámost jedné z těch dvou rovnic, tak to znamená, že budu vyjadřovat neznámost kvadratické rovnice, jo? Což samozřejmě jde. Muselo bychom mít přes ten diskriminant, akorát, že by tam vešla do řešení zřejmě a tak dále. Zkusíme ještě teďka tu metodu sčítací. Metoda sčítací spočívá v tom, že se rovnice nějak upraví šikovně tak, aby po sečtení vypadla úplně na neznámá, aby zmizela. Jenomže tady je problém. Já bych třeba mohl odečíst, od té první tu druhou. Jo, vypadne x na druhou. X na druhou se odečte, takže nám vypadne ten kvadratický člen, což se docela hodí někdy. Jenomže tady je ještě 18x, takže a to se neodečte s ničím. Takže tam to x zůstane. Takže si tím jakoby vlastně nepomůžeme, ale my si tím pomůžeme jenom ne tak, jak jsme čekali úplně. Jo, ta metoda sčítací v případě lineárních rovnic je právě jednoduchá v tom, že se to odečte a neznámá opravdu zmizí. Jo, to tady tak jednoduchý není, ale my mezi ekvivalentní úpravy u těch soustav se počítá i to, že my od té jedné rovnice odečteme tu druhou a tu použijeme jako místo té druhé. Takže ta soustava potom bude vypadat takto. Jo. První rovnice tam zůstane, jak je. A od té druhé rovnice v tomto tvaru odečteme první rovnici. Jak to se napsat, jo? Od této rovnice odečteme
první rovnici. Takže x na druhou minus x na druhé 0, tak to je paráda. Y na druhou taky se odečte. 18x minus, a teďka tady žádný x není, takže zůstává 18x. Totež 18y. A pak tady ještě ale minus 7. A teďka vlastně vidím, že je trochu nešťastný, že mám sedmičku vlevo. Když mám tady číslo vpravo, tak já možná teda, pardon za zmatek, tohle teďka tady zruším, napíšu tady rovná se 7, jo. A tím pádem teďka od sedmičky odečtu 25, takže 7 minus 25 bude něco jako 18, ale minus 18. No, takže teďka tahle soustava, ta zadání, je ekvivalentní s touhle soustavou. A co já ještě udělám, ještě se tady nabízí, že bychom tady mohli tu druhou rovnici vydělit třeba 18, ne? To bude takový pěkný. Takže já opíšu zase celou tu soustavu. První rovnice pořád jako je bez změny. A tady bude tím pádem jenom x minus y je minus 1. No a teďka se podívejte, my jsme tou úpravou vlastně dosáhli toho, že ta soustava má tvar jedna kvadratická a jedna lineární rovnice. Takže teďka jsme tam, kde jsme byli na začátku a můžeme postupovat už stejným způsobem. To znamená, vyjádříme si neznámou z té lineární rovnice a dosadíme do té kvadratické. Takže vyjádřeno y z druhé rovnice, a nebo víte co, já vyjádřím x, ať máme změnu. Takže x bude mít podobu tady y minus 1 a dosadíme to do toho kvadratického. Takže y minus 1, to celé na druhou, to je to x, plus y na druhou je 25. Takže tohle nějak umocníme a posčítáme. Takže tady bude 2y na druhou, minus 2y a teďka plus 1 a já rovnou udělám minus 25, takže tady bude minus 24. Takže nám tady stalo se pěkná kvadratická rovnice. Co se stalo? Nic se nestalo, dobře. Ale já to ještě možná tady vydělím dvojkou, ať máme tam ta čísla trošku menší. Proč si to nezjednodušit, když to jde. Takže máme kvadratickou rovnici, se známo y. A tady to vypadá skoro i na nějaké větové vztahy, ne? Co? Třeba 3 a 4 by to mohlo být. S nějakými znamínky vhodnými. Takže součin je minus 12, takže musí být jedno z toho záporný a druhý kladný. A součet má být minus 1, takže větší bude to záporný. Takže tady bude minus 4, tady bude plus 3. Je to tak pro kontrolu? Minus 4 a 3 je minus 1, to sedí, a minus 4 x 3 je minus 12, fajn. Takže vidíme řešení 2, y1 je 4, y2 je minus 3. Tak, bezva. A teďka dosadíme tady to y za y do jedné z těch dvou rovnic. Navrhuju, teďka vždycky tady vlastně řešíme, kam se to dosadí. Můžu to dosadit do nějakého tady jako do nějaké naší mezifáze třeba, tady do té jako vyjádřené. To bychom teoreticky mohli, akorát, že kdybychom udělali nějakou chybu při tom odvozování tady té rovnice, tak vlastně i tohle, taky tímhle jako neodhalíme. Jo. Vlastně budeme to mít špatně. Jo. No to je vlastně jedno, ne, vlastně to není zkouška, pardon, teďka jsem se trošku do toho zamotal. Takže my to dosadíme do toho zadání asi. Dobře, ne, věřím tomu, že to je všechno správně, takže dosadíme to do té lineární, ať je to jednoduchý. Takže když y bude 4, můžeme to dosadit sem, že jo. Takže když y bude 4, tak x1 bude 4 minus 1 je 3. A když y bude minus 3, takže to bude minus 4. Takže ty dvě dvojce, x, y, jo, patří do množiny dvou dvojic. 3, 4 je 1. A minus 4, minus 3 je druhá. Takže mám tady dvě řešení. Fajn. Tyto rovnice mají takový geometrický význam ještě. Já jsem vás učil, že vlastně tam vždycky vztah, že ta rovnice představuje nějaký geometrický objekt, a když řešíme soustavu rovnic, tak vlastně hledáme nějaké prosečky nějakých objektů v geometrii, což znamená, že někdy se potom to řešení může psát v podobě souřadnic nějakých bodů, jo? Takže pak ty závorky jsou tady hranaté.
Tak říkám to jenom proto, kdybyste si kontrolovali zadání v řešení v učebnici vzadu výsledky, tak kdyby tam měli hranaté závorky, tak se toho jako nedivte se tomu, prostě to berou víc do té geometrie a mají to jako body v rovině. Dobře, takže to byl třetí příklad, trošku složitější vlastně, jo. Složitější v tom, že byly obě rovnice kvadratické, takže musíme nejprve nějakou šikovnou úpravou, odečtením, získat kombinaci kvadratické a lineární rovnice a pak už se postupuje, jako když máme kvadratickou a lineární. Dobře, tak a teďka, vy, kteří nemáte ambice na nějaké jako úspěchy v matematice, tak můžete asi video klidně už vypnout a jít dělat nějaký úkol nebo oběd, nebo co potřebujete. A vy, kteří třeba uvažujete o maturitě z matematiky nebo prostě máte rádi trošku výzvy, tak já ukážu ještě jednu soustavu rovnic, která je taková zajímavá. Pojďme na to. X na druhou, y na druhou, minus x na druhou, y na třetí, rovná se minus 4. A druhá rovnice v soustavě x na druhou, y na třetí, minus x na druhou, rovná se 7. Tak, tohle je složitější, krapet. Je tam těch kvadrátů hodně, dokonce tam i na třetí, teda, abychom to neměli tak jednoduché. Tohle by někdo mohl říkat, napadlo mě, že by to někdo mohl říct, jako, že to je nějaká hyperkvadratická soustava rovnic. A my si ukážeme, jak to vyřešit. Musím vám říct na rovinu, že k tomu řešení nepotřebuje nic jiného, než to jsme se učili v posledních týdnech, možná měsících. To je vlastně důvod, proč já to tak chci ukázat. Chci ukázat vlastně, jak využijeme ty znalosti předchozích typů rovnic u takovéhle složitější soustavy. Tak, takže metoda sčítací, jo, tady. No, tak tím, že tam se násobí to x s y, tak ta metoda sčítací v podstatě tady jako v tuhle chvíli nemá žádný smysl. Metoda dosazovací by nějak šla vyjádřit si neznámou, ale bude to dost krkolomné. My nejprve zkusíme udělat nějaký trik a nějak si to zjednodušit. Teď je škoda, že nejsme jako nějak spolu, že by jsem poslouchal vaše návrhy, co vás napadá. Ale když se podíváte na první pohled, tak byste si možná mohli všimnout, že vlastně tady máme x na druhou, tady vlastně taky, tady je taky x na druhou a je i tady. Takže nevím, co napadá vás, ale mně napadá, že to x na druhou by šlo krásně vytknout v obou těch rovnicích. Tak já to udělám, x na druhou, a tady získáme y na druhou minus y na třetí rovná se minus 4. A ta druhá rovnice x na druhou krát y na třetí minus 1 je 7. No, výborně. Takže máme tu soustavu v této podobě. Pořád to vypadá komplikovaně samozřejmě, i když tohle je o něco lepší, protože tady by se teďka vlastně mohl použít tu metodu dosazovací. A ukážeme si jak. Všimněte si, že vlastně v obou rovnicích máme ten výraz vytknutý x na druhou a je stejný, že? Nahoře i dole. Takže já možná vyjádřím to x na druhou. To znamená, z první rovnice dostaneme x na druhou, se to rovná ajka, tam je to v součinu, že jo? Takže když to chci vyjádřit, tak musím vydělit toto závorkou. Takže vpravo dostaneme zlomek minus 4 lomeno a dole bude ten celý, to celá závorka. Y na druhou minus y na třetí. Tak to jsem vyjádřil x na druhou. A teďka mám možnost tohleto dosadit za x na druhou do té druhé rovnice. Tak to asi udělejme. Tak to udělejme. Takže dosadíme sem. Dosadíme sem za x na druhou. Jo? Takže tam dostaneme teda, teď tam bude vlastně ten zlomek celý, krát ta závorka. Tak já s dovolením to trochu zkrátím. Já to napíšu už rovnou, že zlomek krát závorka, to znamená, že ta závorka půjde nahoru do toho zlomku. Takže já už napíšu rovnou nahoru tady minus 4 krát y na třetí minus 1. A dole bude y na druhou minus y na třetí. A to celé rovná 7. Jo, a to jsme získali, že jo. Získali jsme jednu rovnici, kde je už jenom jedna neznámá. Tak to je fajn, to jsme si docela polepšili. Byť vypadá trošku hrozivě, ale nic, co bychom nezvládli.
Tak, zapomněl jsem ale říct jednu důležitou věc. My jsme totiž tady, když jsme vyjadřovali x na druhou, tak my jsme dělili tohle závorkou, jo? Tady máme to jmenovatele. Jenže pozor, že jo, my nevíme, kolik je y. Takže se může stát, že v téhle úpravě třeba dělíme nulou, ani to nevíme. To znamená, že tahle úprava má smysl jenom v případě, když ten jmenovatel není nulový. A to musíme vyřešit, to je nějaká podmínka, kterou my stanovíme. Takže jak to uděláme? Musíme si tady napsat y na druhou minus y na třetí nesmí být nula. No a pro jaké y to je? Takže to je zase další vlastně rovnice, kterou musíme vyřešit. Opět teda vytkneme y na druhou, takže tady bude 1 minus y, nesmí být nula. To znamená, že to je ten součinový tvar, takže y nemůže být nula. Jo, to je to první. A y nesmí být 1, to je ta závorka. Takže teďka tato celá úprava, co tady provádíme, celé tohle řešení, je v pořádku a má smysl jenom v případě, když y není 0 a 1. No jo, ale co když y je 0 nebo 1? Tak to vyřešíme na konci, jo? Teďka bereme, že to není a že to můžeme uprovést. Dobře, takže pojďme tu rovnici dále nějak upravovat, nějak musíme to y z toho dostat. Tak je tam zlomek, takže samozřejmě asi by se navrhnul vynásobit to tím jmenovatelem. Takže dostaneme vlevo. Minus 4 krát y na třetí minus 1 rovná se 7 krát y na druhou minus y na třetí. Tak bezvadný, to jsme si trochu zjednodušili, už tam není ten zlomek. A teďka jsou dvě možnosti, jak s tím naložit. Jedna metoda spočívá v tom, že my teďka to tady roznásobíme, posčítáme spolu co jde, dáme to všechno na jednu stranu a tím ale dostaneme rovnici třetího stupně. Ale to jsme se učili, že jo? To jsme se učili. Říkali jsme si, že v rámci střední školy, pokud máme takovou rovnici, tak zpravidla uhodneme nějaký kořen, který bývá jednoduchý, v podobě třeba 1, minus 1, 2 a tak dále. Takže uhodneme kořen a pokud se nám to podaří to uhodnout, tak potom pomocí dělení mnohočlenem můžeme získat odklad na součin, získáme tam rovnici druhého stupně a tu řešíme už nějakým diskriminantem, takže bychom to řešení mohli najít. Tak to by byla jedna metoda. A nebo metoda druhá, která se líbí mně, spočívá v tom, že my si tady pokusíme to y tak nějak povytýkat. Vidíme tady třeba, že krásně bude vytknout vlastně. A tohle možná to vás evokuje na první pohled něco, ale tohle je vzoreček. A na třetí minus b na třetí. Není tak běžný ten vzoreček, ale učili jsme se ho, i jsme s ním pracovali. Takže já se pokusím spíš to nechat v těch součinech a převést to do součinového tvaru. To znamená, aby tam byl součin na jedné straně a 0 na druhé. Protože s tím se pracuje výrazně snadněji. Takže pojďme na to. Tak minus 4, tak to neřešíme, že jo? A teďka jsem říkal teda, že tohle je vzoreček. A na třetí minus b na třetí. Pokud nevíte z hlavy, tak se na ně někde podívejte nebo si najděte. Já to upravím a bude to mít podobu y minus 1 krát y na druhou plus, teďka tam je ab, to znamená u nás y a minus 1. Ne, pardon, plus 1. Takže to je levá strana. A na pravé straně sedmička zůstává a tady vytkneme jednoduše y na druhou, takže tam dostaneme něco jako 1 minus y. Tak a zase, kdyby jsem teďka byl sama osobně, tak si vás tam, že co jako vidíte a já doufám, že byste možná mohli vidět tuhle závorku a tuhle závorku. Ty závorky jsou totiž naprosto stejné, až na znamínko. A tohle je klíček k úspěchu, že? Najít na těch stranách něco stejného, protože potom to dáme všechno k sobě a to stejné vytkneme a tím získáme ten součinový tvar. Takže jak na to? Převedeme to na jednu stranu všechno. Tady mám mínusko, což nemám rád na začátku, takže já to předušnu doprava. Takže vpravo budeme tady mít 7y na druhou krát 1 minus y. A teďka tady bude plus 4 krát y minus 1 krát y na druhou plus y plus 1. Takže vlevo už je 0, paráda. A teďka zbývá teda vytvořit ten součin, takže jsem naznačil tím vytknutím, ale ono to není stejné, že jo? Ono se liší o to znamínko.
Takže my musíme tam to znamínko nějak prohodit, a jak to uděláme? Uděláme to vytknutím minus jedničky. To znamená, že já třeba tady vytnu minus jedničku, takže tady tím pádem to bude minus 4 a tady změním znamínka, takže minus y plus 1, takže plus 1 minus y, jo. Tak to jsem teďka vlastně takhle jenom, nevím jak to jo, zaměnil tohle, jo. Ty dva výrazy v rámečku jsou naprosto stejné, ale mají trošku jinou podobu jenom. Ta druhá podoba se nám samozřejmě hodí víc. Takže teďka můžeme ušít sem a můžeme vytknout tu závorku 1 minus y. A to zůstane. 7y na druhou zůstane po té první části a po té druhé zůstane tady minus 4 krát y na druhou plus y plus 1. No, tak to už je součinový tvar, ale ještě můžeme tu závorku vpravou trošku nějak zjednodušit. Takže tady bude 7y na druhou minus 4y na druhou, tudíž 3y na druhou, minus 4y a minus 4. No, paráda, tak to už je krásně součinový tvar. A teďka, jo, já jsem na konci zase, no, tak to je trochu nešťastný. Nevadí. Takže vidíme už nějaké řešení, že jo? Vidíme, že jedno řešení plyne z té první závorky, že jo? Součin je 0, když je 0 jeden z těch činitelů, takže první činitel je, když y je 1. Jo, tak to by bylo jako jedno řešení tady pro nás. Ale bacha na to, že jo, my tady máme někde, že somebetida nesmí, jo, trošku, takže to je trošku jako smolík. Nevadí, zatím to necháme a to, co řešení skutečně je nebo není, pak vyřešíme na konci, jo. Zatím se držíme tady tohletoho součinového tvaru. Takže jeden kořen je jednička a co další kořeny? No tak další kořen znamená, kdy je tohle 0. No a to je kvadratický trojčlen, takže tam zase nezbývá nic jiného, než to upravit pomocí diskriminantů a zjistit kořeny. Takže 3y na druhou minus 4y minus 4 je 0. Takže použiju diskriminant a celý ten vzorec rovnou píšu. Minus b tím pádem 4 plus minus odmostnina a teďka diskriminant. Takže b na druhou je 16 minus 4 krát a krát c z toho odmostnina a lomeno 2a, to znamená 6. Tak, bez 2. Takže co máme tady? Takže minus a minus se nedá plus. 4 krát 4 je 16 krát 3 48 a 16 je 50, 60, 64. No tak to je hezké. Tak to dokonce odmocníme hezky a bude to 8, že jo? Jenom. Fajn, takže tady to můžu trošku, to jsem tady trošku zbytečně to se rozmáhl dopředu. Takže můžeme psát rovnou tady ty kořeny. 4 a 8 to je 12, lomeno 6 je 2. A 4 minus 8 to je minus 4, lomeno 6, to bude zlomek, ale po zkrácení minus 2 třetiny. Vida. Takže máme další dva kořeny. Takže rekapitulace. Jeden kořen byl 1, druhý kořen je 2 a třetí kořen je minus 2 třetiny. Jo, tak to je nějaké tady dílčí řešení té soustavy. To jsme vlastně vyřešili jenom tu jednu neznámou. Tak, jenomže jak jsem říkal, tohle to celé funguje jenom vlastně za předpokladu, že y není 0 ani 1. Tak y není 0, to je v pořádku, to nám ani nevyšlo, ale jednička nám vyšla, jo. Takže bohužel, ta jednička má teda smůlu, teď se k tomu dostaneme, jo. Vys podmínky. Ten křížek to není x, to je jakože smůla prostě, jo. Vys podmínky. Podmínky. Takže ve finále máme tady jenom dva kořeny vlastně, jo. 2 a minus 2 třetiny. No, tady se to takhle vybarvíme hezky, no. Ještě divný zvuk tohle. No, paráda. Takže máme dva výsledky pro x. A teďka musíme dopočítat y, že jo, druhou neznámou. Tak, kdy zadání bude, teďka se tady trošku ztrácím. Ne, nestrácím samozřejmě, pořád vím, kde jsme. Tohle bylo zadání. Takže musíme teďka tu neznámou x dosadit do jedné z těch rovnic a dopočítat tu druhou neznámou y. Teď je otázka, do které to rovnice dosadíme.
jestli do nějaké té mezifáze, no asi nemusíme ani. Tak víte co, já to trošku posunu jenom takhle sem nahoře a budu to dělat rovnou tady, jo, ať to vidíme, tu rovnici totiž. Tak já bych to dosadil asi do té druhé, ne, vlastně možná, tam je y jenom na jednom místě, takže to pro nás bude jednodušší. Takže dosadíme x, takže teďka za prvé, jo. X je pro nás 2, takže pokud je x2, tak tady máme 2 na druhou je 4, tím pádem 4, y na třetí, minus 2 na druhou je 4, rovná se 7, takže to opravíme. Y na třetí bude teďka, že jo, 7 a 4 je 11, lomeno 4 má 11 čtvrtin. To je nějaká divočina trošku, třetí odmostina z 11 čtvrtin, tam určitě nevyjde, to jsem si jistý. Jo, já jsem totiž asi trošku mamlas. To snad není možný, tohle jsem udělal. Já jsem totiž dosadil za x něco teď. Ale vlastně neznámá je y pro nás, jo. Já jsem to tady, aha, tak to je taková chyba, která se asi stává i mně, teda jak vidíte. Jo, jasně, my jsme totiž vyjádřili to x na druhou, tím pádem v rovnici byla neznámá y, to jsme počítali, jasně. Jo. Takže vidíte teďka, občas se vám stává taková chyba, kterou jako vám vždycky opravím v testu někde. A mám pocit, že to někdo berete za formalitu. A teďka vidíte, že sám jsem se v tom nachytal, jo. Všude je neznámá y, a najednou se napsal tady x, jo, výsledek. Že x1 je 1, jo, tak to je samozřejmě nesmysl. Takže já to tady rovnou opravím znova. Takže tady máme nějakou tu gumu někde. Tak to asi ne. Aha, ještě ne. Tak to se omlouvám, ale tak já to jako mohu teďka tady vystříhnout všechno, udělat to znova, že jo, aby jsem byl jako ten frajer, co neudělá chybu nikdy, ale je to před důležitý, jo, protože i těma chybama, jako vy se učíte, jo. Teďka krásně vidíte, co může způsobit to, že se držíte takového toho, že neznámá je x a automaticky píšete x, jo. Takže teď krásně vidíte, proč to dělat nemáte, jo, proč máte opravdu důsledně dodržovat písmenka tak, jak jsou a dávat si na to pozor. Takže y je neznámá, takže y je 2 nebo minus 2 třetiny. Takže pojďme sem, kde jsem dělal tady to dosazení. Takže dosazujeme za y, ne za x. Takže ještě možná to devygumujeme. Ale. Takže y teďka bereme, že je 2. Takže dosadíme to sem. Tím pádem 2 na třetí je 8. Takže vlastně máme tady 8x na druhou minus x na druhou je 7. Tím pádem tady dostaneme 7x na druhou je 7. Takže x na druhou je 1. To znamená, že x je plus minus 1. Takže pokud je y2, tak x může být 1 nebo minus 1. Nebo ne, že může, ale je 1 nebo minus 1. Dobře. A druhá část, pokud bereme y, že je těch 2 třetiny, bylo to tak? Nebo to minus 2 třetiny, teď nevím. Jo, bylo minus 2 třetiny. Minus 2 třetiny. Tak dosadíme. Takže tam je y na třetí. No, tak to je paráda. Takže 2 třetiny na třetí, to bude 2 na třetí je 8, 3 na třetí 27, takže minus 27. Pardon, ještě, já už jsem unavený zase, no. Minus 8 27, x na druhou, minus x na druhou je 7. Tak to taky nevypadá úplně jako příznivě, ale to nějak zvládneme. Tady vlastně, že jo, takže minus x na druhou, to můžeme převést na 27, takže tam bude 27. Tím pádem to zůstává v zlomku 27, tady bude x na druhou a tady bude minus 8 minus 27.
což je něco jako minus 35. A to se rovná 7. Kdo to teďka nestihl tu úpravu, tak si to prostě v klidu rozepište sami pro sebe a uvidíte, že to mám dobře. Aspoň doufám. A co uděláme teď? Teď vyjádříme x na druhou, takže to bude 7 krát 27, ale lomeno minus 35. No a helejte se, vidíte to, co vidíte já? Já bych to teďka mohl dopočítat, ale není to potřeba. Už teďka vidíme, že to bude záporné. A x na druhou se rozhodně nemůže rovnat žádnému zápornému číslu, že jo, nikdy. Takže už teďka vidíme, že to asi nemá řešení tady, jo, ta varianta vůbec. Takže minus 2/3 smůla. Takže, co to pro nás znamená? Znamená to, že pro nás jediný výsledek vlastně je tady ta varianta, když y je 2 a x je 1 a minus 1. Jak to zapíšeme? Zapíšeme to takto, takže můžeme psát, já bych napsal množina všech kořenů, je množina dvojic. A teďka pozor, první je to x, jo, takže tam bude 1, 2, 1 dvojce a minus 1, 2, druhá dvojce. Tak tohle by byl jako finální výsledek zapsaný, ale pozor, už to dělám jako finále, ale vlastně jsem něco zapomněl trošku lehce ještě. Já jsem řekl, že v nějaké fázi, že tam jsou ty podmínky a že vyřešíme na konci. A to jsme neudělali, takže pojďme se k ním vrátit. Že? Celá ta úprava, to vyjádření x na druhou a dosazení mělo smysl jenom pokud y není 0 a nebo 1. A teďka co když teda y ale 1 nebo 0 je? To je prostě jednoduché. Pokud se nějaká hodnota vyloučí během tady toho procesu úpravy, tak my musíme jenom ověřit, že jsme nevyloučili správný kořen. A to uděláme tak, že my to prostě dosadíme do zadání a zkusíme to jenom dopočítat jednoduše. Takže máme dvě vyloučené hodnoty. 0 a 1. Tak pojďme se na ně podívat. Jo? Začneme tu nulou. Když by x bylo 0, tak například v té druhé rovnici dostaneme, tady je 0 krát y na třetí, to je furt 0, minus 0 je 0, takže 0 je 7. Tak to nelze samozřejmě. Takže řešení 0 není řešení, takže skutečně jsme to vyloučili a je to v pořádku, nemusí nás to trápit. A jednička ještě, vyloučili jsme jedničku, pojďme dosadit za y na jedničku. Kdyby y bylo 1, tak v té druhé rovnici, tak tohle je jednička, tím pádem tady bude x na druhou minus x na druhou, což je 0, a opět 0 je 7, zase to nedává smysl. Takže je to v pořádku. Vyzkoušeli jsme, jestli jsme náhodou nevyloučili nějakou hodnotu, která je řešením, a zjistili jsme, že není. Takže teďka skutečně můžeme teprve odpovědně říct, že tohleto celé tady dole v tom fialovém ramečku je kompletní řešení tohoto příkladu. Tak fajn, tak vidíte, že to docela jako není úplně tak easy, že to člověk prostě musí dělat jako víc času a musí tam používat různé ty metody, co jsme se učili. Dobře, takže to je všechno, děkuji za pozornost a mějte se fajn. Nazdar.